To je minuta ticha za poslední dvě extáze, které padly díky počasí. Davide, možná lehká historka, jak se ti to dneska stalo s tím tvým vozem? Přátelé, David si rozvrátil auto. Jsi jel bomby, že? Já myslím, že to není vůbec vtipné. Prosím tě, ty mikrofony trošku uprav, protože to zní úplně hrozně. On má, ale ne, on jako má takový divný hlas, David, od malička. Přátelé, startujeme přesně ve 22 hodin a pojedeme úplně do rána. Takže doufáme, že zapaříte s námi! Panečky, co jsou hledy, doufám, že jsou připravené. Lumíre, máme tam nějaký úvodní song? My máme úvodní song speciálně určený jen a pouze našim tanečnicím. Takže prosím pěkně v tuto chvíli za mixážním pultem Lumír Moskovský! OK. Jste připraveni na extázi sami! Extázy Summer!